divoká bestie. Divoká, veliká bestie. Já mě voním. Ty budeš vtáhnej. Jo. Tak a jdeme, pojď, Hanem, pojď. Nebudeme drbat bradu, pojď, Hanem. Co to bylo? Jo, Hanem. Pojď, Hanem. Pojď. Šikota. No jo. To je šikuriček. Páníčku, no jo, to je mamuričák, šikuriček. Pojď, Hanem, pojď. Běží krtek trávou vysokou. Trubeček, ty seš trubeček. Hele, Ipine! Hele, postartoval. Pojď, jdeme, pojď. Ipi. Zavolej. Tak jdeme, pojďte kuci, jdeme. Jdeme tady kousek, jo. Pojďte kuci, pojďte, jdeme tady kousek, tak. Pojď, prcku, nezdržuj se. Čekáme na tebe. Tak, tady jdeme na pravičku. Jo, pojď jiným. Co to bylo? Krtku, co to bylo? Ty jsi tam zavrtal. Normálně jsi se zavrtal. Drdlo jedno, jsi se zavrtal. Zavrtal ses do travičky. Tak a já ti uteču. Travičko, vysoko, uteču. Jo. Utíkám. Já ti utíkám. Pojď honem. Utíkám. Honem. Utíkej. No pojď honem. Jo. Vysoká tráva, to je má práce, viď? Pojď honem. Jo. No takovou dálku běžel. No to je kluk, ale takovou dálku si běží pro podrbání. No jo, prdylka, takovou dálku si běží. Viď? Tak pojď, jdeme dál. Tady přiběhlo Mimi. Mimi běhá tady. Honem, pojď. Honem. Výstavní kousek, výstavní postoj. Jo. Jo. Honem, pojď. Ty už nebude unavený. Jak to bude, no. Už jako tady oběh Tolikrát do kolečka to tu oběh. Jo. No. To se to běhá, viď, na drápkách.